Adriana Mašková, Josef Maršálek. Tak, já vím, že bychom měli mluvit o tanci, ale o tanci bude mluvit porota. Já se s vámi musím podělit, protože jsem toho plný. Prostě řeknu vám to takhle. Josef udělal dneska koblihy. My máme... Všichni máme nějakou zkušenost s koblihou, že jo? Kobliha je věc, kterou si koupíte, prostě ukusujete a když máte štěstí, tak po chvilce narazíte na stopové množství marmelády. Ne tak kobliha Josefa Maršálka. Kobliha Josefa Maršálka je v podstatě odjištěný ruční granát, který je naplněný vanilkovou náloží a je tak natlakovaný, že ta věc exploduje při prvním kontaktu. A pod velkým tlakem se vám do ústní dutiny sune neuvěřitelné množství vanilkového krému. Nestačíte to pochytat, máte to na obličeji, ale nevadí vám to. Chcete to mít všude, protože... Vy de facto, vy chcete vlézt do té koblihy a žít tam a už nikdy... Nevylézt ven, to je kobliha Josefa Maršálka. A proto říkám našim divákům, ruce pryč od Josefa Maršálka, my ho tu nutně potřebujeme.